Nejen o úbytku vizuálního smogu ve městě, ale také o novinkách na zdejším koupališti nebo o budoucnosti nádražní budovy jsme si povídali s vedením města Mikulov. Na jaké další projekty se můžeme těšit? To vám prozradíme v následujících minutách. V loňském roce rekonstruovalo vedení města zdejší koupaliště nákladem 70 milionů korun. V současné chvíli zde finišují práce hned na několika novinkách. Loni naši návštěvníci museli koupání se uskromnit a museli být na těch betonových plochách, protože trávníky ještě nebyly zapěstované. Tak jak vidíme dnes, už máme krásně zapěstovanou trávníkovou plochu, takže pokud nám situace covidová dovolí, tak budeme moct obsadit celou plochu. Mimo to jsme do rámce koupaliště zakomponovali za mnou viditelnou barokní bránu, což považuji za moc krásný, takovou řekl bych třešinku na dortu, co se týče toho areálu, protože ta byla ještě mimo areál a byla v takovém stavu v zapleveleném prostředí a tak dále, takže to všechno jsme vyřešili a je to krásná památka, která tak nějak dokresluje tento zelený rámec. Nově se mohou návštěvníci také těšit na revitalizované sociální zázemí. Najdeme zde moderní prostory, včetně šaten a toalet. Sociální zázemí plánujeme zhruba cca 3 miliony korun, tak jak to vypadá, protože jsme tam objevili nečekané věci, jako téměř totálně zdevastovaná kanalizace, do které nebylo vidět, když jsme zahájili rekonstrukci, tak nám to mírně překročí ty náklady 3 milionů korun, ale také nás to trošičku zbrzďovalo, ale přesto všechno ten termín splníme a tím nákladem něco přes 3 miliony bude k 1. červnu koupaliště zprovozněno. Také s ohledem na současnou epidemickou situaci bude možné na pokladně koupaliště zaplatit také bezhotovostně. Taková významná novinka je bar přímo v areálu za tím zadním bazénem, kde se budou moct občerstvit. A další taková novinka, která nebude úplně vidět, ale je důležitá, že se nám podařilo také zrekonstruovat komplexně přívod elektrické energie, která nás v loňském roce omezovala, nemohly je všechny atrakce, takže teď už by měli plnohodnotně využívat kapacitu celého areálu. Spoustu novinek přibylo také ve veřejném prostoru města. Stojíme před městským kinem, můžeme vidět nový mobiliář, který jsme loni osazovali a jedná se jednak o lavičky, jednak odpadkové koše a hned za nimi, proto je i zapáskovaný ten mobiliář, můžete vidět, jak nám začíná krásně vzrůstat letničkové záhony, které jsou na několika místech v Mikulově a v letních měsících až do podzimu bývají velkou ozdobou. Je to takové příjemné místo. Tady počítáme i možná do budoucna s umístění vodního prvku. Co se týče mobiliáře, tak jsme zakoupili přes 100 odpadkových košů a dochází momentálně k obměně všech odpadkových košů ve městě a snažíme se tvořit i takové menší příjemné odpočinkové místa i v prostorách, které nejsou přímo v centru a jsou takové polozapomenuté, ale věříme tomu, že budou rádi a často je občané navštěvovat. Město neustále pracuje na vylepšení mobiliáře, do kterého kromě jiného přibyly také mlžítka a v nejbližších dnech budou vyměněny staré stojany na kola za ty moderní. S velebením veřejného prostoru pomáhají také děti, které v rámci školní výuky osadili a upravili kontejnery na květiny. Vzadu za mnou je vidět další trvalkový záhon, který jsme loni zakládali a který je naší chloubou a pýchou, protože se u něho opravdu zastavuje spousta lidí a obdivuje ho. Veřejného prostoru se týká samozřejmě i vizuální smog. My jsme přikročili k tomu, že budeme následovat i ostatní města v řešení tady tohoto nešvaru, který se nám rozmáhá i v Mikulově. A shodou okolností minulý týden Rada města schválila nařízení o regulaci reklam. Reklama jako taková nás samozřejmě provází už od středověku, ale jako taková problémem není, ale problémem je to množství a podoby různých poutačů, které jsou umístěné v městské památkové rezervaci. A jednak nejsou úplně dobrým doplňkem vhodným, ale myslíme si a vlastně praxe i ukazuje, že ani pro ty podnikatele nebo pro ty, kteří ty různé poutače umístí v tomto množství, není přínosem, protože těžko ten zákazník se orientuje. Nehledě na to, že nám tady umístují ty různé reklamy kolem dopravních značek a snižují tak samozřejmě i pozornost řidičů a chodců. Takže z toho důvodu bychom měli od 1. června vlastně už tady tyto různé poutače všechny tak řešit a neměly by se tady v tomto prostoru nacházet. Další zastávkou bylo vlakové nádraží.
Zde stojí od 19. století nádražní budova, o které se nyní ve veřejném prostoru hovoří, že by měla být zdemolována. Ze strany vedení železnic pořád převládá ten názor, že by chtěli tuto budovu zlikvidovat a postavit nějakou menší, moderní nádražní budovu. My se domníváme, že by to byla obrovská škoda z hlediska genia loci. Myslím si, že dokresluje, vlastně přímo charakterizuje to nádraží tak, jak má být. Jsme přesvědčeni, že určitě se dá zrekonstruovat ta budova. Tady se bavíme pořád o nákladech asi 30 milionů té jejich potenciální budovy. Také jsme se bavili o tom, kdyby ji zbořili, protože my tady skutečně máme trošku problém zasahovat do toho vlastnictví, které není města. Tady celý ten prostor, kde se nacházíme, je ve vlastnictví drah. Takže tady prakticky má rozhodující slovo stavební úřad. Tato budova bohužel není chráněná památkově, i když jsme o to usilovali. Takže skutečně město Mikulov má málo nástrojů, jak k tomu bránit. Takže hledáme nějaké kompromisní jednání. Upřímně je potřeba říct, že jednáme, jsme v permanentním jednání s drahami. Nabízí se několik možností. My jsme nabízeli odkup této budovy s tím, že bychom ji zrekonstruovali společně a nějakým způsobem bychom vymezili ten potřebný prostor pro nádraží. Potom, jak jsem řekl, nám bylo nabídnuto, aby jsme se zúčastnili budoucí architektonické soutěže, na což my určitě nechceme přistoupit, protože když budeme souhlasit s architektonickou soutěží na novou budovu, tak tím svým způsobem skrytě schvalujeme demolici. Takže první fázi bojujeme o to, aby se tato budova zachránila, protože jsme se domníváme, že z toho historického hlediska má svůj význam a urbanizuje a dokresluje tady to typické nádražní prostředí. Hned na několik novinek se mohou těšit také obyvatelé městské části Mušlov. My jsme naplánovali jednak zvýšit ten komfort těch bydlících, zejména s ohledem na děti, které chodí na zastávku, tak, aby nemuseli chodit přes tuhle komplikovanou křižovatku a mohli vlastně mít zastávku přímo pod městskou částí. Za mnou kousíček dál by měla být točna autobusu se zastávkou, kde rozpočtujeme podle prvotních nástřelů rozpočtu částku asi 6 milionů korun. Točna bude tady za to vodárenskou budovou. Je to tam poměrně zakladatelsky komplikované, takže ta částka není zanedbatelná. Nicméně k tomu se vztahuje ještě chodník nahoru do osady nebo nahoru na kopec, když se dá tak říct, a osvětlení a nějaké zázemí infrastrukturní k tomu. Takže tam plánujeme zhruba částku 6 milionů korun. Město vysoutěžilo 50-milionovou investici na odkanalizování Mušlova. S projektem začnou na podzim. Historicky za války tady byla samostatná čistička. Od té doby, jak se tam řešilo bydlení, tak je to na jímkách, je to tam velmi komplikované. Takže jsme se rozhodli, když jsme udělali kanalizaci Valtické, která je jako jediná cesta nebo jediná lokalita Mikulova gravitačně otočená proti čističce odpadních vod, tak tam musíme řešit tlakovou čističkou. Když jsme měli vyprojektovanou vlastně tu ulici Valtická tlakovým odkanalizováním, tak jsme se rozhodli, že k tomu přiřadíme také tu městskou část Mušlov a tlaková kanalizace povede z těchto míst někde, bude přečerpávačka a bude tlakem vedena do Mikulova. Na závěr reportáže vám prozradíme, jaké kulturní akce Mikulov připravuje. Takovou první vlaštovkou byly farmářské trhy, které město uspořádalo hned, jakmile to dovolilo vládní nařízení. Jsou velmi navštěvované a jsou vlastně i podporou regionálním místním pěstitelům, kteří můžou své výrobky touto formou nabídnout. Takže každých 14 dní na náměstí farmářské trhy. Velikonoční Mikulov, který je taky hodně navštěvovaný, tak nám bylo líto úplně vynechat, protože v té době nebyla možnost žádných vlastně ani venkovních, natož vnitřních akcí. Tak jsme pojali tuto akci ve virtuálním prostoru a byli jsme překvapeni, mile překvapeni, vysokou návštěvností. Vyplatilo se nám trošku zaliskovat a posunout termín slavnosti města, které normálně za normálních okolností bývají v květnu. A teď se uskuteční 18. až 20. června. Nově nabídne Mikulov svým návštěvníkům stezku současným uměním, která bude propojovat 23 uměleckých prací. Představí se tato novinka, tato nová stezka 12. června při křtu katalogu loňského ročníku dílny. Vyjde i v papírové takové podobě, v podobě mapy, kde budou zaznamenána tato místa a bude tam i krátký popis a fotografie těch uměleckých děl a také bude součástí mobilního průvodce.
Z Mikulova se s vámi loučí regionální televize Jih.